Jen s těžkým srdcem se odhodlávám k vyprávění tajemného příběhu, který mě osobně tolik zasáhl a zranil, jako žádný jiný z případů mého geniálního přítele Sherlocka Holmesa. V roce 1891 dosáhl jeho věhlas takových rozměrů, že začal pracovat na základě mezinárodní úmluvy na supertajných případech pro francouzskou vládu. O to víc mě překvapilo, když se náhle, bylo to 24. dubna večer, objevil v mé ordinaci. Watsone, neruším vás. Vy zde, příteli? Myslel jsem, že jste v Paříži. Vypadáte přepadle. Měl jsem drobné nepříjemnosti a trochu přepínám své síly. Neměl byste nic proti tomu, kdybych zavřel okenice? Bojte se něčeho? Ano, vzduchovek s krátkou hlavní. Jste snad v nebezpečí? Vy víte, že nejsem nervózní, ale přesto raději opustím váš dům přes zeď na konci zahrádky. Co to všechno znamená? Nezajel byste se mnou na týden do Evropy? Jistě, ale kam? Kamkoliv. To je mi docela jedno. Co se děje? Mluvte pro boha, Holmesi. Slyšel jste někdy o profesoru Moriartym? Ne. Nikdy. Vidíte. A v tom je právě jeho genialita. Ten člověk si dělá v Londýně, co chce. A nikdo o něm neslyšel. On je přitom hlavou organizovaného zločinu, ale dokáže mistrně tahat nitky a stát nepozorován v pozadí. Dopadnuli ho, dosáhne má kariéra vrcholu. Konečně jsem narazil na protivníka, který se mi vyrovná intelektem. Nakonec však přece jen udělal chybný krok. A já ho opředl sítí, kterou zbývá jen zatáhnout. Do tří dnů budou věci zralé a profesor s hlavními členy své bandy padne do rukou policie. Gratuluji. Předčasně, drahý brachu. Profesorovi neušel ani krok, který jsem udělal. Dnes ráno mne totiž vyhledal. Skřížil jste mi cestu. Situace je neudržitelná, musíte s tím přestat. Za tři dny. Ale kde pak? Způsob, kterým jste postupoval, mi poskytl opravdový intelektuální požitek a jen nerad bych proti vám použil krajních opatření. Nebezpečí patří k mému povolání. Tohle není nebezpečí. To je jistá záhuba. Musíte uhnout z cesty, pane Holmesi, nebo budete rozdupán. Já neustoupím. Bude to tedy souboj mezi vámi a mnou, pane Holmesi. I kdybyste byl tak chytrý, že byste mě dokázal zničit, buďte ujištěn, že stejný osud připravím já vám. Děkuji za kompliment, pane Moriarty, ale v zájmu veřejnosti se nechám třeba i zničit. Dobrá, vyhlásili jsme boj. Hrome! Tak tedy ve stručnosti vypadal můj rozhovor s profesorem Moriartym. Proč proti němu nesalarmujete policii? Jsem přesvědčen, že úder nepřijde od něj, ale od jeho agentů. V poledne mě málem přejel vůz stažený s běsilými koňmi. O hodinu později se za mými zády zřítili ze střechy naskládané tašky. Cestou k vám mě přepadal nějaký hromotluk s obuškem. Myslíte, že to byly náhody? Obdivuji vaši odvahu. Musíme přečkat ty tři dny. Soud se bez mé výpovědi neobejde. Pojedete se mnou, drahý Watsone? Jak můžete pochybovat? Od této chvíle se mnou hrajete dvousečnou hru proti největšímu darbákovi a nejmocnějšímu zločineckému syndikátu v Evropě. Poslouchejte, co musíte udělat. Ráno jsem doslova a do písmene uposlechl Holmesových instrukcí, jak mám zmizet ze svého bytu a nepozorován se dostat na nádraží. Vše proběhlo bez potíží.
Jen v kupé, které jsme měli zadáno, se usadil jakýsi stařičký italský duchovní. Po Holmesovi ani památky. Mazava žadla vám, doufám, nevadí, signore. Ale toto kupé je rezervováno, důstojný osobě. Si, occupato. Vlak už se dával do pohybu, ale Holmes stále nikde. Co se mu k čertu mohlo stát? Ale, milý Watsone, sedíme tu spolu už dobrých 5 minut a ještě se vám stále neuráčilo potřát mi dobrého jitra, signore? To jste vy, Holmesi. Jeden z mých pověstných převleků. Je třeba stále zachovávat maximální opatrnost. Jsou nám stále na stopě. Ujedeme jim. Rychlík má přímé napojení na loď. A tak se toho zloducha zbavíme na dobro. Myslíte? Patrně jste si, milý Watsone, plně neuvědomil, co míním, když říkám, že ten člověk se mi intelektem naprosto vyrovná. Ještě ten den, večer, jsme různými oklikami dorazili do Bruselu a na zítří pokračovali do Štrasburku. Holmes se stále pronásledovalo tušení, že Moriarty je nám v patách. V pondělí telegrafoval Holmes londýnské policii a večer byla v hotelu odpověď. K čertu, to jsem čekal. Unikli jim. Moriarty? Pozatýkali celou bandu, kromě Moriartyho a ještě 3 dalších. To se rozumí. Když jsem odjel z Anglie, není tam nikdo, kdo by na ně stačil. Bylo by nejlíp, kdybyste se vrátil domů, Watsone. Opustit vás? Proč? Budu pro vás nebezpečným společníkem. Všechny podniky a plány toho člověka jsou v troskách. Zbývá mu jediné. Msta. Já, starý válečník a váš starý přítel, já vás mám v tísni opustit nikdy. Jedeme dál. Výborně. Troufám si říci, milý Watsone, že jsem nežil nadarmo. Přestože jsem zneškodnil 100 padouchů, rád bych svou kariéru korunoval dopadením největšího zločince Evropy. Stanu se tedy lovcem i vábničkou zároveň. Zítra odjedeme do Ženevy. Údolím Rhony jsme se pak dostali až k horám. Můj přítel zatoužil spatřit na vlastní oči slavné reichenbachské vodopády. Usídlili jsme se s největší ostražitostí ve vesničce Meiringen, v hostinci Anglický dvůr, který vedl náš krajan, Steyler. Odpoledne jsme se vydali na túru k vodopádům. Stáli jsme na úzké stezce nad propastí, do níž se s hukotem řítí vodní příšť, když nás dostihl uřícený poslíček. Pánové, který z vás je doktor Watsone? Já, pojď běži. Pan Steyler vás prosí, abyste se vrátil do hostince. Ubytovala se tam jistá stará Angličanka, která dostala prudký záchvat chrlení krve a přeje si jen anglického lékaře. Pan Steyler vás moc prosí. Ale co naše túra? Jen klidně běžte, drahý Watsone. Takové prosbě nelze nevyhovět. Poslední přání krajanky umírající v cizí zemi musíte splnit. A vy? Pobudu ještě chvíli u vodopádu a pak se přes hřebeny vydám zpátky. Večer vám budu vyprávět, co jsem viděl. Cesta do Meiringenu mi trvala něco přes hodinu. Doktore Watsone, copak? Vodopády vás nezaujaly? Kde máte tu Angličanku, Steylere? Doufám, že se jí příliš nepřitížilo. Jakou Angličanku? Jediní Angličané tady jsme my dva. Cože? Vy jste pro mě neposílal? Já? Celé odpoledne jsem spal. Vždyť je tu božský kryt. Bože můj. To má určitě prsty Moriarty. Pojďte se mnou, snad ještě není pozdě. Ale kam? Počkejte, doktore Watsone! V panické hrůze jsme běželi zpět. Ale běda. Holmesova alpinistická hůl byla opřena u skály, kde jsem ho zanechal,
A po mém příteli ani stopy. Podívejte, tady je nějaký papír. Ukažte. Ach, poslední pozdrav mého přítele. Milý Watsone, napsat těchto pár řádků mi umožňuje laskavost pana Moriartyho, který čeká, kdy mu budu k dispozici. Teď se uvidí, kdo z koho. Závěť jsem už před odjezdem uložil u svého notáře. Ničeho nelituji. Hlavu vzhůru, brachu. Věděl jsem, že ten poslíček byl Moriartyho muž, ale člověk nemůže donekonečna unikat svému osudu. Podívejte, pane, na téhle úzké skalní římce se museli dva muži strašlivě porvat. Vidíte ty stopy? Ano. A oba se zřítili. Dolů do propasti. Tam do toho kotle vřící vody a syčivé pěny. Vodopád své oběti ještě nikdy nevydal. Tam tedy navždy bude odpočívat nejnebezpečnější zločinec i nejpřednější obránce zákona své generace. Bůh s nimi, pane. Smrt mého přítele mě velmi zkrušila a dlouho jsem se z ní nedokázal vzpamatovat. Truchlil jsem však nejen já, ale celá Británie. Sama královna vyjádřila našemu autorovi, Siru Arturu Conanu Doylovi, svou nelibost nad smrtí slavného detektiva. Uplynuli však 3 prázdné roky. Staré jizvy se zacelily a my jsme se s tou ztrátou pomalu smířili. Snad si to nevyložíte ve zlém, pane Watsone, že jsem vás navštívil bez ohlášení. Bydlím tady v sousedství. Mám tady krámek s knihami, unikáty, samé unikáty, nepotřeboval byste nějakou. Tamhle v polici máte místo právě tak na 5 pěkných knih. Podívejte se. Ohlédl jsem se ke knihovně a když jsem se opět obrátil, stál přede mnou. Ano, uhodli jste. On. Milý Watsone. Vy, Holmesi, pane bože. Tisíckrát se vám omlouvám, ale znáte mou neodpustitelnou zálibu v dramatických efektech. Netušil jsem, že to na vás udělá takový dojem. Holmesi, jste to skutečně vy. No myslíte, že jsem duch? Sáhněte si. Opravdu, jak jste se vyškrabal z té strašlivé propasti? Náramně snadno. A to z toho důvodu, že jsem tam nikdy nespadl. Vy jste nespadl do propasti? No ale co ty stopy? Ale ano, porval jsem se s Moriartym. Na život a na smrt. Naštěstí se trochu vyznám v baristu. Japonském zápasu, o tom přece víte. Nikdy jste se nezmiňoval. Vážně, nikdy? Sám nevím, kde jsem se tomu naučil, ale prostě to umím. Vymkl jsem se speciálním hmatem z Moriartyho sevření a on se s příšerným výkřikem zřítil do prázdna. Zvítězil jsem. Ve chvíli Moriartyho zhouby jsem si totiž uvědomil, že osud mi poskytuje jedinečnou šanci. Vzpomenete si jistě, že z pasti neunikl sám. Měl jsem v patách ještě další 3 protivníky. Budou-li přesvědčeni o mé smrti, ztratí ostražitost a snadněji je dopadnu. A tak jsem vytraverzoval na skalní římsu nad stezkou a odtud s dojetím pozoroval vaše pohnutí. Ach, bože. Způsobil jste mi takový žal. Musíte pochopit, Watsone. 3 zločinci zůstali na svobodě. 2 z nich jsem už zlikvidoval a nyní jsem na stopě toho 3. Vím, že jsem vás neodpustitelně zarmoutil. Ale, Watsone, smutek nejlépe vyléčíme prací. Věřte mi. Dnes večer nás čeká jistý úkol. A když ho zdárně splníme,
můžeme s uspokojením prohlásit, že jsme nežili a netrpěli nadarmo. Souvisí to s vraždou Ronalda Eidera? Ano, uhodl jste. Podivná vražda. Byl zastřelen ve svém pokoji, který sám zevnitř zamkl. A nikde zbraň, nikde stopa. Jen otevřené okno, které však bylo tak vysoko, že tudy vrah uniknout nemohl. Případ má tedy prazvláštní rysy, které mi velmi důrazně připomněly jistou známou osobu. Neprodleně jsem se vrátil do Londýna a nepřestrojen navštívil svůj starý byt v Baker Street. A co paní Hudsonová? Ta dobrá žena. Utrpěla další ze svých šoků, který mi platí za to, že se mi uvolila pronajmout pokoje. Proseděl jsem 2 hodiny ve své klubovce a pak se v převleku za antikváře vydal do ulic. Proč jste se pro boha tak nepohodlně přestrojil, když jste předtím zrušil své inkognito? Pochopíte. Ale teď už je 10:30 a my musíme vyrazit za pozoruhodnou záhadou prázdného domu. Hlavou se mi honily 10 nespojitých myšlenek a protichůdných pocitů a tak jsem ani nevnímal, kam vlastně s mým znovu nalezeným přítelem jedeme. Vystoupili jsme z drožky a vešli do starého, opuštěného domu. Holmes mě vedl dlouhým vestibulem ke schodišti do patra, až jsme se ocitli v temném, prázdném, čtvercovém pokoji. Z okna byl dobrý výhled na protilehlý dům. Víte, kde jsme? Pro boha, vždyť tam je Baker Street. Přesně tak. Jsme v Kent House, který stojí přímo naproti našemu starému bytu. Proč jsme sem ale přišli? Protože je odtud znamenitý výhled na náš miloučký domeček. Pro boha. Ve vašem pokoji svítí světlo. A tam, v klubovce, ta sedící postava. To jste přece vy. Poznáváte mě? Ta podoba je báječná. Věřím, že mou bezmeznou vynalézavost věk nezdolá a zvyk neotupí. Prosím. To byl citát ze Shakespeare. Ano. Ale ta figurína vypadá, jako by mi z oka vypadla. Co říkáte? Kdybyste nestal vedle mě, přísahal bych, že jste to vy. Vyslovte své uznání panu Menierovi z Grenoblu, který tu voskovou figurínu zhotovil. Proč jste si ji nechal udělat? Musím přesvědčit jisté lidi o tom, že jsem doma, zatímco ve skutečnosti jsem někde jinde. Domníváte se, že jste sledován? Nedomnívám. Já to vím. A kdo dům pozoruje? Mí staří nepřátelé. Členové toho roztomilého spolku, jehož vládce skončil na dně Reichenbachského vodopádu. Bylo nutné, abych se objevil a aby viděli, že jsem naživu. Dnes jste ze sebe dělal živý cíl. Jen po nezbytně nutnou dobu. Velice mi totiž záleží na jedné osobě. Je to zlosin velkého formátu. Poslední pozůstalý profesora Moriartyho. Jenže on netruchlí, on jedná. A já mu to hodlám rázně překazit. Konečně vám začínám rozumět. Pro boha, vaše silueta změnila polohu. Samozřejmě. No snad nemyslíte, Watson, že jsem takový směšný břídil, abych postavil do pokoje panáka, na kterém je na první pohled znát, že je z vosku a doufal, že tím přelstím jednoho z nejprohnanějších mizerů Evropy. Paní Hudsonová manipuluje pomocí drátků figurínou zepředu, aby nebylo vidět její stín. Pozor, to jsem nečekal. Co se stalo? Zdá se, že budeme mít návštěvu. V tom jsem už já zaslechl slabý. Kradný šramot. Vetřelec našlapoval tiše, ale jeho kroky se v domě rozléhaly. Ke zdi! Hrozivá. Mužská postava vstoupila do pokoje. Čekal jsem. Připraven čelit útoku. Ale záhy jsem si uvědomil,
že on o naší přítomnosti nemá ani tušení. Báječný rozhled. Konečně to skoncujeme, detektive. Moriarty nezůstane nepomstěn. Jako bych toho muže už někde viděl. Tak pojď, má drahá. Dnes tě čeká tvá nejdůležitější rána. Pozorně nabil podivně deformovanou pušku. Ne, něco takového jsem nikdy neviděl. Zacílil na Holmesovu figurínu v protilehlém okně. Na něj! Vy psi! Snažte se ho omráčit, Watson! Už si vzpomínám, kde jsem ho viděl. Ten poslíček u vodopádu. Tomáš! Parouchu! Výborně! Ztratil vědomí. Jste v pořádku, pánové? Inspektor Morton! Vítám vás. Rád vás vidím zase v Londýně, pane Holmesi. To věřím. 3 nevyřešené případy v jednom roce, Mortne, to je hodně. Prosím vás, svažte toho muže, nebo nám ještě připraví nejedno nemilé překvapení. Má neobyčejně tvrdou lebku. Po takové ráně a už se probírá. Ty ďáble, ty praskaný, mazaný ďáble! Ale plukovníku nepřepínej. Jak praví staré rčení, na konci cesty se 2 milenci sejdou. Nepamatuji se, že bych měl to štěstí setkat se s vámi od chvíle, co jste mě u Reichenbachských vodopádů poctil svojí pozorností a odvolal pravocna k umírající pacientce, která měla jen jeden jediný nedostatek. Že totiž neexistovala. Ďáble, hnusný, vychytralý ďáble. Pánové, ještě jsem vás nepředstavil, omlouvám se. Máte před sebou plukovníka Sebastiana Morena, který sloužil v Indii. Nejlepšího lovce střelné zvěře ve východní části Britské říše. Mám pravdu, plukovníku? Tebe bych taky s chutí složil, bestie. Já se vám divím, plukovníku. Tak zkušený lovec a dá se oklamat tak prostou léčku. Jistě jste nejednou čekal s puškou na tygra v koruně stromu, k němuž bylo přivázáno kůzle. Tenhle prázdný dům sehrál úlohu stromu a vy jste pro změnu dělal toho tygra. A to, co se svou speciálně upravenou zabijáckou vzduchovkou postřelil, to bylo právě jen to kůzle, chápete? Kéž by tě peklo spolklo, arciďáble! Můj přítel zaujatě studoval vrahovu speciální pušku. Pozoruhodná zbraň, nehlučná puška s rasantním účinkem. Vím o její existenci už několik let, ale zatím jsem neměl nikdy příležitost, abych ji dostal do rukou. Inspektore! Z čeho vlastně chcete plukovníka obvinit? Z pokusu o zavraždění Sherlocka Holmesa? Ne. To se mi nelíbí. Nechci, aby se mé jméno objevilo ve spojení s tímto případem. Na tomhle znamenitém úlovku máte zásluhu jen a jen vy. Blahopřeji vám, že jste ho dostal. Děkuji, ale koho jsem to vlastně dostal? Muže, po němž policie marně pátrá. Plukovníka Morena, který 30. minulého měsíce otevřeným oknem zastřelil trhavou střelou ze vzduchovky ctihodného Ronalda Eidra v jeho bytě. Tak zní obvinění, Mortne. A vy, Watsone, doprovoďte mě, prosím. Pokud vám ovšem nevadí, že na vás potáhne rozbitým oknem, myslím, že půl hodinka při doutníku v mé pracovně vás pobaví a poučí. A tak jsme, jako za starých dobrých časů, zasedli v Holmesově pracovně. Ten indický lovec má dodnes dobré nervy a zrak jako ostříž. Podívejte se, jeho střela zasáhla zátylek figuríny. Trhavá střela do revolveru
s useknutou špičkou, jak radšte vidět, to je chytrý nápad? Vystřelit něco takového ze vzduchovky? Slyšel jste vůbec někdy jeho jméno? Ne, neslyšel. Inu, světská sláva polní tráva. Jenže pokud mne paměť neklame, vy jste neznal ani jméno profesora Moriartyho, který patřil mezi nejprohnanější mozky našeho století. Proč jste ho ale nezneškodnil dřív? Čekal jste 3 roky. Ano, čekal jsem, pozorně sledoval noviny a přemýšlel, jak se poslednímu nohsledovi profesora Moriartyho dostat na kobylku. Dokud byl plukovník na svobodě, věděl jsem, že je můj život ohrožen. Co jsem měl dělat? Zastřelit ho? Dostal bych se před soud. Pro svá podezření jsem neměl jediný konkrétní důkaz. Proto jsem vás musel 3 roky udržovat v mínění, že jsem mrtev. Konečně chápu. Přirozeně. Teprve, když jsem se dočetl o smrti Ronalda Eidera, pocítil jsem, že nadešla má chvíle. Na základě toho, co jsem věděl, nepochyboval jsem, že vrahem je plukovník Moren. Hráli spolu karty, on pak sledoval Eidera do jeho bytu a otevřeným oknem ho zastřelil. Okamžitě jsem se vrátil a postaral se, aby se o mém návratu všichni dozvěděli. Bylo mi jasné, že plukovník vytuší, jak dalece spolu souvisejí můj návrat a jeho zločin a že se pokusí odklidit mě z cesty. Nuže, milý Watsone, přejete si vysvětlit ještě něco? Ano, neobjasnil jste mi motiv vraždy. Jsou to jen dohady, ale myslím si, že plukovník Moren hrál karty a hrál falešně. Eider mu na to přišel a chtěl stropit skandál. Co říkáte? Zní to věrohodně? Nepochybuji, že jste opět jednou trefil hřebík na hlavičku. Jisté je, že plukovník Moren nás už v budoucnu obtěžovat nebude. Moriartyho banda je konečně beze zbytku zlikvidována. Splnil jsem svou povinnost. A teď se konečně chci nerušeně věnovat dalším případům. Nikoliv. Co by mě, řekněte, co by mě potom všem mohlo ještě vůbec zaujmout a povzbudit k přemýšlení? Ne, ne, ne. Mé historické poslání je završeno. Co tedy chcete dělat se zbytkem života, drahý Holmes? Milý brachu, chci ho věnovat svému nejoblíbenějšímu hobby. Houslové hře, chápu. Je mi líto, ale opětovně nic nechápete. Vy vážně nevíte, že poslední dobou se nejvíce zabývám včelařstvím? Dokonce se na to téma napsal vědeckou práci. Vy jste ji nečetl? Ne, lituji, ale o tom nevím nic. Pak tedy vězte, že se hodlám odstěhovat na venkov a věnovat se plně včelám. Už jsem si objednal úly a včelařské potřeby. Žihadlo je v skutku méně riskantní než zločinecká kulka v temení hlavy. Každý má přece nárok vydechnout si po namáhavé a vyčerpávající práci. Dokonce snad i slavný detektiv, ne? Co říkáte?